Čaute lidi, dneska jdu na Bravku a ukážeme vám jedno dlouhé video. Oh shit. Oh my god, cool. Easy last! Oh, come get it. Time for some real action. Если с вами I smell a rat. Yes, jdeme hrát. Piper je nejlepší. No, dneska mám ještě k tomu plánu udělat třeba aspoň k 32 a jsme na 27. Máme hromadu. První úkol, co bude, takže tohle máme něco z Piper. Nemáme ten metek. Vezmeme metiku, můžeme jít hrát. Takže pak vám ukážu ještě nějaký ty věci, jako třeba například